Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Might and Magic Duel of Champions. A slíbil se vám nějaká další videa z této karetní hry a tak se taky děje. Máme tady denní odměny, které kdykoliv se, vždycky když se každý den poprvé přihlásíte, tak máte na výběr dvě možnosti. Buď to si danou odměnu okamžitě vybrat, to znamená, já jsem teďka na čtvrtém dnu a získal bych jeden lístek na turnaj. Případně můžete tuto odměnu odmítnout a počkat si na odměnu dalšího dne, což budou činit zlaťáky, konkrétně 4700 zlaťáků. Šestý den je to, myslím, 8000 zlaťáků, mám takový pocit. A sedmý den dostanete modrou měnu Seals a těch je 95, mám takový pocit. Zdá se to málo, ale tato měna, ano, ona je tady dokonce znázorněna na té truhle. Tato měna se dá pořídit pouze za reálné peníze, případně tedy za kompletní dokončení kampaně. Za kampaň dostáváte nějaké síly a snad i za nějaké achievementy, případně za ještě kódy, které můžete na trhu vybrat. A o tom bych se chtěl, ještě než se pustíme do hry, trošku pohovořit. A vidím, že už je to jedno, protože to tlačítko odebrali, což je strašně vtipné, vzhledem k tomu, že jsem vám to chtěl poradit, ale jak už je vidět, tak je to asi zbytečné, což je strašná škoda. A docela mě štve, že jsem teda toto video neudělal dřív, protože, jestli si pamatujete z minulého videa, tak zde bylo tlačítko Redeem Code a díky němu jste si mohli jisté kódy, napsali jste něj do toho okna, které vyskočilo kód, a dostali jste za něj odměnu. Když jsem natáčel první video, ještě jsem moc dobře neviděl, k čemu to slouží, ale poté, co jsem si trošku prohledal internet, jsem zjistil, že se na internetu tak nějak válí kódy, které tam prostě zadáte, dostanete zdarma věci. A kdybych nebyl blbej a zjišťoval si věci předtím, než se vůbec zaregistruju, tak existoval kód, nebo respektive taková registrace, kdy jste se mohli, když jste se zaregistrovali, tak jste dostali 120 karet zdarma. Do 6 hodin od registrace, pokud jste zadali CD klíč, který jste dostali, nebo to není CD klíč, normální klíč, tak jste dostali 120 karet zdarma, což je tady ten balíček. Dostali jste tady ten The Box. A což je strašná škoda, to jsem vám teďka chtěl poradit a chtěl jsem vám poradit ještě další kódy, že už na to nezáleží. Bohužel. A podívám se ještě na jiné tady odkazy, jestli to náhodou nepřesunuli třeba jen. Evidentně asi ne, asi to je všude. V žebříčku to nebude, ani v novinkách. V novinkách by mohlo být, že to ne. Ne, nic není, škoda, omlouvám se, že jsem s tím nepřišel dřív, ale stane se, hold se stane. Tak, pustíme se dál, protože zbytečně moc dlouho kecám a opět jsem si zapomněl pustit stopky, takže bych nevěděl, jak tohle video bude dlouhé, což nemůže být nekonečné, tak si to rychle tady pustíme. Tak, máme nějaké peníze, máme 26 000 zlaťáků. A koupím si balíček karet. Tak, teď možná si říkáte, co to tady je všechno za karty. V podstatě Duel of Champions se dělí na, nebo respektive hrdinové, a pak i následní karty se dělí na nějaké týry, v podstatě jakoby kategorie. Jsou snad 3, týr 1, 2, 3 a
Do toho jsou rozděleny ještě balíčky karet, které se pohybují od základních, tedy tento Reinforcements Pack. To je v podstatě, v tom dostanete v těchto balíčkách takové ty základní karty, které byly od začátku této hry k dispozici. Pak jsou tady Heroic Packy, které teda obsahují méně obyčejných karet, ale obsahují kartu hrdiny. A vidíte, že vždycky dostáváte alternativu buď to obyčejný pack, anebo premium pack. Tam budete do toho, v tom budete dostávat, myslím, že jenom premium karty. To jsou takové hezké třpitící se kartičky. Takže pokud někdo má zájem o to mít všechny hezké barevné kartičky, tak asi bude kupovat pouze tyto. A případně potom za síly si můžete kupovat celé balíčky, které mají výhodu v tom, že teda je tam těch karet daleko víc. Je to v podstatě 10 balíčků v jednom. Ale jak už jsem zmiňoval, jak vidíte, tak se platí za to síly. No a pak jsou tady ty takzvané expansion packy, v podstatě takové datadisky, řekněme, k té základní hře, které už proběhly. Might and Magic Duels of Champions, jeden z nich byl Void Rising, pak zde byl Herald of the Void a teďka naposledy Forgotten Wars. A v nich postupně dostáváte vlastně novější a novější karty, novější a novější potvory, kouzla a tak dále a tak dále. Někde jsem četl, že se vyplatí kupovat Herald of the Void. Nevím, co na tom je, jak říkám, nebo chtěl bych ještě podotknout, že rozhodně nic z toho, nebo aspoň naprostou většinu z toho, co zde říkám, neberte jako danou věc, jo, neberte to, jako bych o téhle hře věděl všechno, protože tahle hra toho má opravdu hodně a opravdu málo toho vysvětlí, takže si spoustu věcí musíte najít sami. A já tak nějak pořád ještě hledám. A co tak nějak tuším nebo vím, se vám budu se, sva, se s vámi budu snažit toto podělit, ale je dost dobře možný, že se budu ve spoustě věcech mýlit, takže mě nesežerte za to, když budu plácat nějaké hlouposti. Prostě se může stát. A koupíme si tady normální Herald of the Void Pack a ukážu vám, jak se pak otevírá balíček, takže klikneme na karty a víme, máme tady jeden pack. Otevřeme, získali jsme wildcard. Wildcard jsou karty, které můžete pak vyměnit za konkrétní karty, které chcete. Případně pokud teda máte svůj deck a chybí vám jedna, dvě konkrétní karty, bez kterých prostě nemůžete žít, bez kterých váš deck není kompletní a je naprosto neúčinkující a všichni vás bez těch dvou kart dostanou, tak od toho jsou tady ty dvě, toho jsou tady ty wild karty, které pak zde v Card Exchange můžete vyměnit za konkrétní karty, které chcete. Nemusíte pak tedy čekat na balíčky a na zisk těch kýžených karet z balíčků. Tak podíváme se, co máme v tomto packu. Vidíme, že jenom tři nové karty, které jsme ještě neměli, to jsou ty žlutě, zlatě, tak vyblitě označené. A vzhledem k tomu, že máme Heaven Deck, což je, tady ta karta není, což je takový žlutý jakoby kříž, tak máme smůlu, protože žádná karta pro Heaven Deck zde není, jak tak koukám. Je zde pouze neutrální, což je tento modrý takový kosočverec s X-kem. A tohle už máme, Magic Peddlera. A tohle to je pro Inferno. Tohle to je kouzlo země, to nemůžeme používat, protože jako Heaven Deck a vlastně s hrdinou s Kassandrou můžeme používat kouzla světla a vzduchu, pokud se nemýlím.
a tohle je taky pro jiný deck, takže tento balíček stál úplně, ale úplně za prd. Což je naprostá většina případů v této hře. Takže se vždycky těšíte, že si koupíte za těžce vydělané zlaťáky nějaký balíček a ono to stojí za prd. Tak mám pár premium karet, jsem získal dokonce i premium hrdinu, tady Adara Malika. Už si pomalu začínám stavět Necropolis deck, založený na tomto hrdinovi. Na tomto premium, na této premium kartě, což je skvělé, ale zatím hraju s Kassandrou, se základním hrdinou. Můj Heaven deck je poměrně slabý a nějak, řekněme, nevyvážený. Já jsem se do toho stavění těch decků ještě příliš nedostal. A mám pouze opravdu jakoby zlomek, tak třetinu těch karet, které bych měl mít v deku pro Kassandru, co jsem tak koukal na internet. Takže stále to není ono. Ale nejsme tu od toho, abychom si tady procházeli karty a koukali na to, co máme. Jo, mám ještě jednu hrdinu Zardoka. Jsme tu od toho, abychom si zahráli. Kampaň už jsem dokončil. Poslední úkol, poslední mise byla tady Denstadt. A ta je poměrně těžší než všechny ostatní, na které narazíte zatím. Taky možná bych řekl, že to je dost o náhodě, protože když jsem to zkoušel poprvé, tak sice jsem neměl, řekněme, tak dobrý deck, nebo měl jsem hodně základní deck, neměl jsem tam příliš dobré karty a prohrál jsem to docela na plné čáře. A znovu jsem si toto šel zahrát až po utracení všech v podstatě zlaťáků, které jsem získal za celou tu kampaň a za pár her v duelu a za koupí několika balíčků a vybrání kódů a tak dále a tak dále, a to jsem pak už měl lepší karty, ale také ten oponent, s kterým jsem hrál po druhé, samozřejmě počítačový oponent, stál dost za prd. Prostě hrál blbě. Takže je to asi dost o náhodě, jednou hraju dobře, jednou hraju blbě a nevím. Ale je to rozhodně těžší část, takže si možná vyplatí počkat, až budete mít trochu lepší karty, než se do toho vrhat hnedka. I když nic vás to nestojí, zkusit to můžete samozřejmě vždycky. Vzhledem k tomu, že kampaň už je hotová, což je trochu možná škoda, mě to překvapilo, že to skončilo, že jsem si myslel, by to mohlo pokračovat trochu dál. Třeba ne takhle do nekonečna, protože by se tak dalo snadno farmit, ale nějakým způsobem jakoby denní questy nebo něco takového by si člověk mohl aspoň trochu přivydělat než těmi duely. Ale pojďme na duel. Z těch kódů, které jsem vám chtěl sdělit a bohužel už to nepůjde, jsem si vybral boosty. Mám tady boost na zkušenosti a boost na zlato, takže to aspoň trochu pomůže dosáhnout páté úrovně. Pojďme si dát nějaký duel. Zápasy tady přibývají docela rychle. Nebo aspoň do včerejška to bylo poměrně rychle, včera to trvalo docela dlouho, ale teď vidíme, že to je taky dlouhé. Tak, koukneme se na Maligen. A ten se mi líbí, protože máme docela zajímavé karty, takže ho vezmeme. Hrajeme jako druzí a hrajeme proti Mother Namatru. O, ten má docela šíleně moc karet. To mě trošku zaráží. To je taky jedna z věcí, které jsem trošku tak nějak nepobral. Nevím. Uvidíme. Že bych si dal ještě druhého hrdinu. Dáme si druhého hrdinu. Těch karet můžete, pokud jsem to pochopil dobře, mít 50 až 200.
Ano, takže to není třeba jako v Hearthstone, že každý hrdina musí mít 30 karet. Tady můžete mít vlastně od 50, v rozmezí od 50 do 200 karet. Takže wow, to jsem jako trošku nepobral. Ale budiš. Takže vzhledem k tomu, že zde máme tohle Tithe kolektora, tak pokud je naživu, tak získáváme jedno resources navíc. Což je skvělé, já jsem tomu nikdy příliš nepřišel na chuť, ale je to dobrá karta. Tak, máme 4 resources, bohužel máme jenom 3 might, takže si dáme další might. Kolektora musíme nechat naživu, on by ho třeba ne příští kolo, ale pak by ho zabil, takže si ho posuneme. A vyvoláme tady Sunridera na tuhle kartu a zautočíme rovnou a to je všechno, co můžeme dělat. Prosím vás, občas se stane, že na něco zapomenu, jo? Zapomenu zautočit potvorou, zapomenu něco, co vám je naprosto jasný, když na to koukáte, což mě je vždycky kolikrát taky pak. Mě ho zabil hnedka Parchant. Ale prostě se stane, že něco přehlédnu, tak snad to nebude tak velká věda. Tak, co budeme hrát? Jo, děkuji, že jsi mi ho tam poslal, protože tahle ta karta je skvělá v tom, že má charge, což znamená, že zasáhne v obě ty potvory v řadě. A vzhledem k tomu, že má útok za 2, tak je v obě zabije. Což je naprosto parádní. Takže, kamaráde, to byla chyba. A my jsme immune to retaliation, takže nás nepoškodí jejich odplata, ovšem žádná nebude, vzhledem k tomu, že zemřou hnedka. To strachu nevychytal. A my si vyvoláme, nevyvoláme si tady Griffin Mounted Spearmana, protože máme jenom 3 might a my potřebujeme 4. Takže si dáme ještě jedno might. A co nám to tam dal za potvoru? Potvora se nemůže hýbat. Deal 1 damage. No, zautočíme na něj. A to je všechno, co můžeme dělat. Tak. Zatím se to vyvíjí poměrně dobře. Máme převahu na poli. Karty jsou v podstatě vyrovnané. Já mám 5, on 6, ale vzhledem k tomu, že hraje teďka, tak má jednu navíc, protože si táhnul. Tohle je dobrá karta. Pak když jde do tuhého, tak to by měl mít všichni, co hrajou za Cassandru. Nebo snad i za Heaven. Ale Cassandra je spíš na ty Destiny, na ty Fortunes. A pokud tedy hrajete za Cassandru, tak tahle karta je poměrně zásadní. Tak, co dáme dál? Máme 5 resources, co můžeme hrát. Musíme začít získávat trochu magicu taky, abychom... Takže dáme magic, protože nemáme příšeru silnější než se 4 might, takže zbytečně dávat do might, tak dáme do magicu. Ale tohle vyvolávat zatím nebudu, to si počkám možná nějakou silnější potvoru, Lightning Strike. A povoláme na pole, do boje povoláme expert marksmana, který pak snad dodělá tady tohodle Parchanta v příštím kole. Tak, a ještě bychom mohli povolat Griffina. Počkejte, podíváme se, co je tohle za event. Dokonce Magic Creatures get 1, to ne, a táhnout kartu, to nechci. Karet mám zatím slušné množství a navíc bych táhl i nepřítel a pak bych nemohl Griffinem. Takže povoláme Griffina sem a to je všechno, není to všechno. Jo, Griffin Mounted Spearman má tu výhodu, že v jednom kole může jak útočit, tak táhnout, proto ještě svítí zeleně. Já s ním nechci nikam hýbat, takže ho nechám být. Tak. S čím na nás vyrukuje Dispy.
Zatímco jsem pročítal různě ty frakce a co se tak děje, Parchant, která je tak asi lepší, nebo tohle, tak většina lidí psala, že Necropolis je asi nejsilnější frakcí, vzhledem k tomu, že v žebříčku většina lidí hraje právě za Necropolis. A jak vidíte, tak si snadno bere board control, což mě nehorázně štve. Tak. Dáme si jedno Destiny. Tohle se zbavíme, tohle se zbavíme a povoláme do boje Radiant Glory. Tak. V tomto kole nic dělat jiného nemůžeme, tak přenecháme kolo nepříteli. Tak tohle se mi zrovna nehodilo, Devoted Sister, ty se snažím dostat tyto karty z mého deku. Už se mi jednu podařilo vyndat a nahradit ji něčím jiným, ale stále tam tak nějak tahle jedna oxiduje. On má samé kouzla, které mi dokáží okamžitě zabít mé hrdiny. Mé hrdiny. Tak. Máme 7 resources. A vzhledem k tomu, že máme jenom 2 creatures, z toho jedna jenom léčí a máme Sunridera, tak ptáhneme Sunriderem a dáme mu tohle z toho. Jasně. Což znamená, že zvýší útok o jedna jednotce, s kterou příští vytáhnu. Takže tu kartu a tuhle tu, vidíte, dostane plus 1, takže je 3, 5, ne 2, 5. A nemusíme táhnout Destiny. Dáme Magic zatím. Zautočíme, zabijeme tohle a skončíme naše kolo. Nejsem si dost jistý, že takové množství karet, jako má tady Dispí, je docela dobrý nápad, protože se v něm spousta věcí ztratí. Často tak nevytáhnete to, co zrovna chcete. Můžete tahat a tahat a tahat a pořád to je něco, co prostě se vám nehodí, nebo to. Těch 60 karet je poměrně ideální, možná i těch 50 by stačilo, nevím. I když jsou zde jisté podmínky, které musíte splnit, abyste mohli ten balíček, abyste s tím mohli hrát. Ten se mi zrovna nehodí, chlapec. To tam zůstane, takže s tím nemůžeme hnout. A nic jiného dělat v podstatě nemůžeme. Tenhle je zbytečný, tahle není zbytečná, protože ji dáme sem. A Sunburst nechceme hrát, nemá žádné potvory, nic jiného taky nechceme hrát, takže půjdeme rovnou do něj. Increase the health of the next creature you deploy. To jsem mohl použít na ní, to je škoda, že jsem si toho nevšiml dřív. To je přesně to. U téhle hry, vzhledem k tomu, že zde můžete dělat tolik věcí, můžete hrát zde eventy, můžete hrát fortunes, můžete hrát kouzla, můžete je aplikovat na na potvory, které jsou již na hrací ploše, na potvory, které teprve budete táhnout na hrací plochu, na nepřátelské potvory a tak dále, můžete těch kombinací a možností, které zde můžete dělat, je taková spousta, že jsem si říkal, že je dobré mít jakýsi
postup, jakési pořadí akcí, které musíte každý kolo provést, abyste táhli efektivně. To znamená vždycky si čeknout, takže eventy. Chci, aby táhl někdo, aby jsme oba táhli kartu, no nechci, protože já mám daleko víc karet než můj nepřítel a jemu by to pomohlo, mně je to v podstatě teďka jedno. Chci použít nějaké fortunes, no můžu se vyléčit, to je mi na nic. To je opět léčení a ještě zisk resources nepotřebuji, takže potřebuji Radiant Glory. A dáme jí sem. A tu mi zabije příští kolo, takže uděláme tohle. A posuneme jí sem. A zautočíme sem. A zautočíme sem. A zautočíme sem. Ještě, vidíte, draw card. Měl jsem prvé táhnout kartu. Protože teďka je to v podstatě, už jsem ji třeba nemohl použít. No. Tahle potvora Elite Squire je super, protože dává v podstatě snižuje damage, kterou udělají střelecké jednotky sobě a kterou udělají těm okolním jednotkám kole toho Elite Squire. Takže vidíte, je to minus 2. Je to v podstatě remove 2 from combat, takže odstraní 2 damage, kterou dělají střelecké jednotky. Takže tenhle by měl udělat 0. Pokud to dobře chápu. Pokud jsem to dobře pochopil, tenhle kostlivec udělá 0. Chudák Dispí nemá vůbec šanci. Trošku jsem ho přejel. Ale to se bohužel nedá nic dělat. Tak, co můžeme dělat teď? Vzhledem tomu, že si všude dal své potvory. Já mu musím udělat 2 damage, což udělá jakákoliv potvora na mé ploše. A vzhledem tomu, že je zakryl, tak si myslím, že je v pohodě, protože musím zabít prvé to a to a to a to. Tak, jenže já můžu udělat 2 hry. Můžu buď to tímhle zabít. Vlastně se nemůžu přesunout tímhle, touhle potvorou, protože tahle je jenom tohle. Takže tuhle hru zahrát nemohu, což je škoda. Ale mohu zahrát. Tohle je skvělá karta. Tohle je skvělá karta, protože dává 2 damage všem nepřátelským potvorám na hrací ploše. To mě tolikrát zachránil. To je naprosto perfektní. Ale tu teďka hrát nebudeme. Budeme hrát totiž tuhle tu a zahrajeme ji sem. Díky, konec. Tak. Vyhráli jsme. Dostáváme zlato a zkušenosti. Dostáváme i bonusové zlato a bonusové zkušenosti, protože máme ty boosty. A dostáváte i jakési bonusy za to, pokud jste nepřítele porazili v nějakém jakoby nějakým zásadnějším rozdílem. Tam bylo overwhelming bonus na zlato, takže jsem ho prostě dostal fakt ve velkém stylu. No, ani mě nezranil, no. Tahal celou dobu za kratší konec, ale to se prostě stane. Jednou takhle vyhrajete a pak zase prohrajete. Tak to by byl zápas. Ještě jsem nedosáhl na pátou úroveň, což je škoda.
Ale tohle video se začíná prodlužovat a já z toho nechci mít nějakou 50-minutovou epizodu. Proto vám určitě přinesu ještě nějaké další video, protože tohle mi šlo. To je tak, vždycky, když mi to jde, tak mě to strašně baví a chci si pak zahrát ještě znova. A pak to hraju mimo nahrávání, několikrát po sobě třeba prohraju a už se mi ta hra nechce hrát. Takže snad uvidíme, bude to. Ono to půjde, ono je to docela dobré. Hodně záleží na tom, jaké máte karty, opravdu, jaké máte karty v deku, jaké jste si získali z balíčků. A když máte lepší, samozřejmě, tak s tím váš protivník nic moc neudělá. Podíváme se ještě tady na ty wildcard, jak jsem říkal. V současné chvíli mám 29 wildcards, za které můžu kupovat tady karty. Některé máte odemknuté, jiné by měly být zamknuté, nebo jsem je už odemknul všechny, ne, tady, vidíte, tyhle jsou zamknuté, ještě nemohu, až sice se to tady nikde nepíše, nebo jsem to nikde neviděl, nevím, každopádně jsou zamknuté a až asi s dalším levelem mého hrdiny, respektive tady mého profilu, se budu moci odemknout tyto karty. V současné chvíli mám k dispozici poměrně dost karet už, protože jsem dosáhl nedávno 4. úrovně a budu si tak muset nějaké i koupit, protože vím minimálně o jedné zatím, ono jich je víc, které nesmí postrádat žádný Heaven deck. Jednou z nich je Wolf Captain, se myslím, ta karta jmenuje. A znovu bych chtěl ještě tady uložit takový políček, vrazit takovou fasku tvůrcům téhle hry za tohle debilní rozhraní, které prostě ty karty nevidíte. A musíte si je zvětšit takhle, pak jich máte zase strašně málo na hrací ploše. No, hrůza. Jo, tohle je super karta, to jsem vám ukazoval. Stojí jenom 3 wild cards. To je takové, pokud je plná hrací plocha nepřátelských potvor a vám vždycky schází tak 1-2 damage a nemůžete pořádně tu plochu vyčistit, že jo, nemůžete se zbavit všech nepřátelských potvor, vždycky tam nějaká zůstane, nebo Necropolis má takovýho parchanta, který se léčí pořád, který vždycky, když vás zasáhne, tak se vyléčí o 2, protože vysává život, ten je neuvěřitelně otravný. Heaven má něco podobného, ten má takovýho serafa, který se léčí na začátku každého vašeho kola. Ale třeba tohle, protože většina potvor dělá 2 nebo 3 damage, že jo? Takže musíte mít 2 potvory na něj. A často se stane, že v té řadě máte jenom potvoru, která dělá 3 damage, takže sešlete tohle kouzlo, tomu udělá 2 damage, dorazí toho potvorou a je to hotové. Další věc, kterou bych tady v tomhle přehledu rád viděl, je vyhledávání. To opravdu, když vím, jak se ta karta jmenuje, a tak nevidím prostě důvod, proč bych si ji nemohl vyhledat. Jako. Proč musím takhle debilně procházet tenhle celý balíček? Já vím, že byla někde tady ke konci, protože byla ještě, myslím, že zamknutá, že jsem jí nemohl hrát. A možná je ještě stále zamknutá. Možná je ještě stále zamknutá. To je jedno, to je... Nebudu to hledat. Tím bych vás jenom asi tady zbytečně trápil a zdržoval. A to nechci. Od 5. levelu se odemyká zde Infernal Pit, kde můžete přebytečné karty ničit. Protože, jak si můžete všimnout, třeba já mám tady tohle kušníka, mám 4x. Jo. A je to zrovna zase tak úžasná karta, abych jich potřeboval 4x. A občas se teda stane, že možná některé karty asi můžete dát pryč. I tohle Griffina mám 5x zrovna třeba. Ale ten je poměrně slušný, když teda není imunní vůči retaliation, což je škoda.
což by byl úplně super. Tak jako takový běžný voják je dobrý. Daleko lepší je tenhle ten Griff teda. Ne, tenhle, samozřejmě, tenhle je dobrý, myslel jsem, že je lepší než tenhle ten Wild Griff, to je neutrální potvora. Stojí 3 resources, tenhle stojí jenom 2 resources a má 2-1-4, tenhle má 2-2-3. Vzhledem k tomu, že spousta potvor je imunních vůči retaliation, tak tohle to nehraje zase tak velkou roli, ta prostředí dvojka. A 3 života je opravdu málo, protože to vás můžou zabít na jednu ránu, když to Loyal Griffin má 4 životy a potřebujete aspoň 2 potvory, abyste ho zabili. No, to bude asi všechno. Já nevidím důvod, proč se zde dále zdržovat. Možná ještě dostáváte tady odměny za splněné achievementy, ty si můžete prohlédnout ve vašem profilu. To je tady za dosažení levelu 5, se mi odemkne ta Infernal Pit, za zisk 200 karet z toho rozšíření Herald of the Void získám Herald of the Void cards in Altar of Wishes, což Altar of Wishes je, myslím, že tohle stop. A těch odměn je tady spousta, takže v průběhu hry budete pořád něco dostávat. Takže to si samozřejmě pak můžete prohlédnout všechno sami. Tak, to bude vše pro tuhle epizodu. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali moje video. Pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odebírat. Přidejte komentář, pokud máte nějaký dotaz k této hře. Případně pokud si chcete zahrát, i když to by bylo asi krátká hra, vzhledem k tomu, že mám tak blbej balíček. A pokud tady máte nějaký dotaz, zeptejte se v komentářích, já se vám na něj pokusím odpovědět. Když nebudu znát odpověď, pokusím se ji najít. A to bude vše. Díky za pozornost a těším se na příště. Tak čau.